Tak a jdeme na to a pomaličku roztáhnout. Pomalinku, pomalinku. Až budeš moc, tak řekni. No, však jako... Ještě nemáš jak já. Počkej, počkej chvíli. Čekám. Počkej, ještě chvíli. Čekám. Řekněte, až budete hotoví a Zbiňa může vyjít. Já jsem ready. Tak, pojď Zbiňo. Já jsem viděl, to je vítr. Zbiňo, běž mi dělat jako větralám, nebo jak si to... Naděj se na to. Já. Tak pojď mu to držet zezadu. Zbiňo, pojď mu to držet. My končíme. A... Tak, koukejte nahoru. Počkej, já vám řeknu. Tak. Prosím to, abyste udělali. Ave. Ave. Zkuste, ne, ale říkejte to. Aspoň recitujte. Ave. Ne, jenom třeba řekni jenom. Ave. Ale abyste by ten tón šel, protože to je hrozně vidět, když nemu otvíráš pusu. Tak zkuste to. Ave. Ave. Tak pojďte, tak jedem na ostro, pojďte do toho, takže nahoďte ksichty a jdem na to. A Pompejus na hlavu poražen byl, na útěk musel se dát a pouze ty Cezare máš dosti sil, dál aby z Římanům. Nahoru čučte. Ne, nahoru, do ovlak musíš koukat Zbiňo. Ty koukáš na moře, musíš koukat nahoru. Tak, přesně takhle, přesně. Jdem na to. Útěk musel se dát. A jdem. Toto je, ježiši, běžte do řitě. Teďka už to mohlo vyjít. Tak jdem na to. Já jsem si to málo přetočil. Vstoupil si... Aha ne, tam bylo ještě jedno AV. Sorry. V míru tě vítají Egypťané, Alexandrie je tvá. A jdem. Žehnané, jež vážnost i bohatství má. V míru tě vítají Egypťané, Alexandrie je tvá. V míru tě vítají Egypťané, Alexandrie je tvá. Ve... Ještě nemusíte. Přátelsky k vám, jak jsem si přál, vždycky byl nakloněn Řím. Tak takhle vypadá Cezar. Stej. Těhotnej. To je taky první záběr, tak uvidí, co teď je. To taky... Během 10 sekund všichni těhotní. Ještě vás stají... To má jak baba, vole. Ještě mnohem, když si Romana představím, že nějak baba. Tak můžem? Já nemůžu, já to prostě radlo držíme. Tak, nemám být. Jo, stojíš dobře. Přátelský král, jak jsem si přál k vám. A natoč se dopředu. Kdybychom tady točili porno. Tak můžem? Pojďme na to. Ne, nemůžem, počkej, mě slyšet. Ptolemaios, náš mladý král, teď klade dar k nohám tvým. Ave. No, skočil jsi moc za Zbiňu. Dobrý, tak ještě jednou. Udělej si tam značku, ne, tam jak máš levou nohu. Tam jak máš levou nohu, tak tam bude střed záběru. Levá, jo? Ne, levou. Jo, pravou, sorry, pravou. Tak do prdele, tak tedy... No, přesně tam. Tak tam si stoupni jako... Stoupni si tam. Tak, přesně tak. Tam je ten střed. Tam musíš doskočit. Tak pojď do toho. Pomalu řeknete. Pompejus. Kdy chcete? Dohromady. 3, 2, 1, teď. Pompejus. Do prdele, tak řeknu, tak řeknu 3, 4. Řeknu 3, 4, dobře. Dobře. Můžem? 3, 4. Pompejus. Dobrý, ještě jednou. Můžem? Počkej, já se potřebuji, jak se tváříš, já to chci, aby to bylo podobné.
Své myšlenky jen zvolna sbírám. Ty Isis dobře víš, jaký mám cíl. Já již mívám vluknutí, dál přežívám spiknutí a hvězda nilská vzhůru stoupá. Když kobra zlatá skráň mou spírá a velký průvod můj